Jako první máme člověka, který má velmi výrazný temperament. Ano. Měsíc strávila v buddhistickém ladaku, Ano. který ji nepřesvědčil ke změně. Ale dali mu temperamentu trošku zpožděné načasování. Její mimika říká přesně to, co si myslí, a ve třídě už víme, že její pohled dokáže zmrazit i proud vody. Je to Laura Golová, prosím potlesk. Dalším na řadě je člověk, kterého provází klid a mír celé 4 roky. Jeho cesta k dospělosti byla tak ledově chladná, jak to jenom jde. Ve třídě působí jako pevný bod, který emoce nevyhrocuje, ale tlumí. A přesně ví, kam je ochoten zajít, pokud tam je teplo domova, měkká postel a nelezou tam brovci. Takže prosím, Michal Hora! Kdyby si tento člověk měl vybrat mezi modrou a červenou pilulkou, tady trošku vsuvka, je to z filmu Matrix, nepodnikávám nikoho jako braní různých věcí. Takže kdyby si vybíral mezi modrou a červenou pilulkou, tak by šel určitě cestou, která pokračuje, protože věří tomu, že otázky jsou zajímavější než odpovědi. Prosím, přivítejte Jonáše Martáka! Dále někdo, kdo má talent začínat věci s neskutečně velkou jistotou. Alespoň do chvíle, než se dostaví první úspěch, potom poleví, protože už dokázal, co potřeboval. Následuje jeho improvizace. U té se potí, je červený a strašně se snaží, aby to nikdo nepoznal. Prosím, přivítejte Lukáše Kolínka! Tak na začátku si tato mladá slečna vyzkoušela velké množství samostatnosti. Její osobnost se měnila stejně často jako její styl, účes, barva vlasů. A ze všech těchto verzí je tato poslední nejaktivnější, nejsebevědomější a organizačně velmi schopně dokáže tuhle třídu uvést do pohybu a dát jí nějaký řád. Já moc krát děkuju a prosím, přivítejte Miriam Michalkovou! It's
slečna, která patří k lidem, kteří nejsou slyšet mezi prvními, ale jsou vždycky na tom správném místě, kde je zrovna potřebujete. Je sběratelkou nerostů, má jich fakt jako stovky kilo, pokud se jich už nezbavila. Myslím fakt jako kameny. Má hodně. A mimo jiné dokáže stejně dobře sbírat i slova, což dokázala, když napsala úžasnou esej, doporučuji, abyste se na to podívali a přečetli si Vločky nebo kameny a dovolím si odcitovat jednu takovou fajn pasáž, která se mi líbila. Možná právě v té citlivosti se skrývá naše síla. A u Majdy tady tohle není jenom teorie, ale každodenní praxe. Prosím, přivítejte Magdalenu Královou! Dále máme na řadě člověka, který má svůj vlastní svět a i přesto úplně v pohodě zvládá i ten náš. Je upřímná, je hloupavá, je klidná. Její otázky nejsou out of the box. Její otázky jsou out of the universe. A úžasně peče, dneska to dokázala, bohužel pro vás, ne pro mě, já si dám. Udělala dneska vynikající tiramisu, na které se moc těším. Jestli chcete, řeknu vám, jak byly dobré. Prosím, přivítejte Elišku Legenskou! Dále máme na řadě takového férového kavalíra, o kterého se dá doslova opřít, protože šířka jeho ramen a jeho hokejový postoj je tak pevný, jak to jenom jde. Je klidný, je v pohodě, nikam se nežene, na všechno má čas. A je s tím smířený a smířili jsme se s tím všichni my. Mám pocit, že za ty roky mě toho naučil víc než já jeho, což nemyslím, že jsem ho nenaučil dost, ale on mě prostě naučil více. Hlavně trpělivost, klid a jistotu, že když někam jdete, nejde o to, kdy tam dojdete, ale důležité, že tam dojdete. Takže prosím, přivítejte Jakuba Richtera. Než budeme pokračovat dál, já bych dal takovou jenom krátkou pauzu, já vás všechny vidím jako vín a já nemám problém s alkoholem, ale jako, když vás vidím, tak mám strašnou chuť. Míšo, můžu tě poprosit, tam je moje pivo, jenom jestli mi podáš, prosím. Na vás. Děkuji. Takové mírné osvěžení. Kdybyste to viděli poprvé, tak je to proto, že jsem z Opavy a ne z Ostravy. To mi to ne. Ne, pardon. Já vím, ale jste to si chtěl, tak jo, další na startovní čáře. Je to ten kudrnatý švihák. Prošel si výraznou proměnou, včetně hlasu,
který zpočátku roztřepal nejednu skleničku. Časem se ale ukázalo, že má klid, který dokáže schladit španělský temperament. A na oplátku si ze Španělska přivezl nejenom lásku, ale i relativní přístup k času. Prosím, přivítejte Krištofa Kociána! Je to klidná duše, kterou jen tak něco nerozhází. Je výborným debatérem a má tak velkou odvahu, že na konferenci se rozhodne před všemi zpovídat vlastního bratra. Navenek působí temně, v černém, obalen v řetězi, zatímco uvnitř je otevřený, vstřícný a slušný. V prvním ročníku jsme spolu zápasili, jakože doslova, v jezeře, a já jsem ho porazil. Naštěstí už od té doby nechtěl odvetu, protože teďka by mě přejel. Dominiku, to nebyla výzva, prosím, nech mě dneska žít. Děkuju. Takže prosím, přivítejte Drdlajze, Dominika Drdlička! Tak, dále je tady nastoupen člověk, který klame tělem. Kdo soudí knihu podle obalu, tady se šeredně spálí. Působí nenápadně a o to větší překvapení přijde, když začne přemýšlet nahlas. Její hloubka a myšlenková vyzrálost překračuje její věk. Dokonce je jediná, která dennodenně dokázala zvládat argumentační, jak to říct, bouře od Olega a dokázala s ním sedět bez absolutní klidné debaty. Občas se sice nechá unést jinak, ale stejně jako dnes se vrací tam, kde patří. Prosím, přivítejte Adelu Oštenborskou! První dvojici, když řeknu OO, tak asi poradím, ale já poradím dál. Jsou to jediní dva, kterým říkáme s drobnělinou. Je to Olík a Poláček. Jeden namluví hodiny, druhý hodiny mlčí. Jeden žije podle hesla minimum effort a maximum satisfaction a zatím mu to vychází. Ten druhý, myšleno Poláček, tak se mu vyplatí každý den dojíždět až z Českého Těšína zde, aby studoval. A za to mu i Oliverovi patří extrémní díky. Prosím, přivítejte Olivera a Olega!
větší než já, ale viděli jste tady tohle, co se tady vysvětlo. I přesto jste si dneska jistě všimli jeho obrovských bicepsů. A Dominik má strašně velké nápady. Má spoustu energie, kterou do nich dokáže investovat. Spoustu rozjetých projektů. Sice ne všechno dotáhne úplně do konce, ale vždycky všechno prožije naplno. Prosím, přivítejte Dominika Frička! Teď nastupuje další skupina dvou, následuje skupina 3, ale stejně by mohli vystoupit ve skupině 5, ale holky byly tak hodné, že mi to ulehčili. Děkuju moc krát. Takže první dvojice, TNT, Terka a Terka. Terka Deptová je zosobněním pečlivosti, důslednosti, klidu. Raději si všechno 3krát promyslí, než něco řekne, ale když to řekne, tak stojí za to. Dále máme Terku Fischerovou. Působí velmi často tiše pro své okolí, ale ve chvíli, kdy je ve své skupině, tak roste její sebevědomí a prokáže se, že je hlasitá, možná někdy až moc. Prosím, přivítejte Terku Deptovou a Terku Fischerovou! Já vás vezmu holky postupně. Nejprve Míša. Nedostala se sice na Nedelovo gymnázium, což je moje alma mater v Opavě, ale nedokážete si představit, jak často jsem děkoval čemukoliv, co je tam nahoře, že se to stalo. Je studentkou, kterou chcete mít ve třídě. Je svědomitá, je velmi dlouho nenápadná a drží se v pozadí, ale jenom do doby, kdy je potřeba vykročit. Pak se vždycky rozmyslí, správně rozhodne, roztáhne křídla a ukáže nám, čeho všeho je schopná. Eliška. Eliška je slunce v každé místnosti. Kdykoliv někam vstoupí, tak i ten největší zarputilec, který se nikdy nesměje, má vykouzlený úsměv na tváři. Je pracovitá, cílevědomá a s polovičním výsledkem se nikdy nespokojí. Zvládla jedno celé pololetí studovat sama v Zaragoze a přesto si udržela i tady tuhle školu. I v tomhle ročníku zůstala s náma, takže opravdu neskutečně pracovitá slečna. A Valerie je kreativní při učení i při tvorbě a svou energii přináší na celou svoji skupinu. V bezpečném prostředí je proaktivní a inspirativní a působí nenápadně. Ale jenom do doby, než slyšíte cinkání její šperků, tím pádem absolutně víte, kde se nachází na celé škole. Prosím, přivítejte Michaelu Kimplovou, Elišku Rušovou a Valerii Smolkovou!
se těším, až v Kauflandu zkusím, co mi všechno za to prodají. Tak, ještě počkejte, ještě vám dám květinku, to nesmím zapomenout. Vali, pořádně to rozjeď, ale trochu víc věcí si nějak jako skromná. Jo, já si taky myslím, no, já si to taky přidám. Chtělo by to. Tak jo, Eliška taky může si říct. Ještě fotku. Tady tento člověk hodně mluví, hodně přemýšlí, občas v opačném pořadí. Je chytrý, vnímavý, dokáže podat skvělý výkon, pokud ho v zadání nezradí věta rozvitá. Pak už ne. Testuje autoritu, pravidla prověřuje, akrobaticky se krásně pohybuje na hranici všeho možného. A brzy tady tento člověk bude nezastavitelný a myslím, že vám to dokáže právě teď. Přivítejte prosím Jana Sebastiana Ludáčka! Prosím ještě jednou velký potlesk pro celou třídu 4B. Something to get off my chest. Dovolte mi ještě pár slov, než ještě naposledy vás ještě chvilku zdržím. Slibuju, že to bude krátké. Tady tato třída je moje první, kterou vedu od začátku až do konce. Je strašně krásné vidět, jakým způsobem jste se vyvinuli, jak jste zestárli, na rozdíl ode mě. Já mám zakrytý obličej fousama, takže u mě to nejde poznat, takže kluci, dobrý tip do budoucna. Uteklo vám to taky tak rychle? Jo? To je dobře, já jsem byl jako polovinu času na nemocenské, takže mi to fakt uteklo rychle. Je fajn, že i vám. Ne, to kolena, záda, ramena, jako to. Ale dneska vám zatančím, jo? Trošku. I přesto, že tato třída musela vydržet celkem dost dlouhou dobu beze mě, tak ukázali, jak jsou sebevědomí, jak jsou samostatní, jak si dokážou ve všem poradit. A to mi ulehčovalo nejenom ty chvíle, kdy jsem byl sám doma a přemýšlel, co zrovna dneska dělají, co za průšvih zrovna Dominik dělá. Ne. A byly to strašně příjemné 4 roky. Já vám děkuju za každý z nich a doufám, že si dnešek strašně moc užijete. Upřímně, já bych s váma chtěl takhle mluvit, já nevím, hodinu, ale to neudělám vám, protože už vidím, že tady víno došlo, pivo už není, prosecco vám dochází, chcete další lahev. A proto vám jenom poděkuju za úžasné 4 roky. Doufám, že se brzy zase uvidíme při nějaké zajímavé slavnosti, kde vám můžu říct úplně všechno, co mám na srdci, protože to teď nejsem schopný. Děkuju vám moc krát, prosím ještě jednou.